první utkání na turnaji takováhle výhra, jak cená pro vás je? Samozřejmě každá výhra je cená, jsem ráda, že jsem to zvládla, i když to nevypadalo dobře ze začátku, ale pak jsem se do toho pomalu začala dostávat a začala jsem rád líp a nakonec jsem to naštěstí zvládla ve třech setech. Bylo pro vás náročné, že po prvním setu jste musela dotahovat skóre? Tak samozřejmě jsem prohrála první set, vlastně vůbec jsem se na tom kurtě necítila dobře, nějak vůbec mi to nešlo. A nakonec jsem teda začala pak lépe, že už mi to začalo trošku jít, trošku mi tam něco spadlo a nakonec jsem teda to vyhrála na šestí. Dalo by se považovat za klíčový moment té série, když soupeřka v průběhu druhého setu nedorovnala na 3-3? Tak samozřejmě já jsem měla 3-1, 4-15, myslím, to jsem ten game prohrála, což byla docela velká škoda, že 4-1 a 3-2 je docela rozdíl. Naštěstí jsem pak otočila zase já naopak za stavu 3-2 z 15-40 a určitě to byl jeden z klíčových momentů, že jsem to pak dala, myslím, na 5-2, nejsem se teď jistá, nebo to možná bylo 4-3, ale nakonec jsem to zvládla tu koncovku. Proto se dá říct, že ten poslední set už jste odehrála víceméně v poklidu? Je to tak, už jsem se cítila na tom kurtě líp a řekla jsem si, že hlavně chytnou začátek a povedlo se a vlastně jsem už vlastně ten třetí set sehrál úplně celkově celý set slušně. Zdejší turnaj pro vás není úplně premiérou, jaké bylo se vrátit opět na Open Macha Lake? Tak určitě je to hodně, hodně dobrý a hodně velký turnaj. Hrála jsem, myslím, že už tady dvakrát minulý rok, ještě i před minulý rok a zahrála jsem tam vždycky dobrý zápasy, myslím, a určitě jsem se na tenhle ten turnaj těšila a jsem ráda, že jsem to zvládla, můžu zahrát i další zápas zítra. Je vaší motivací navázat na úspěšný turnaj v Osijeku a třeba i to Roland Garros? Určitě, tak doufám, že se tady moje hra je zlepší. Příštím zápase určitě budu ráda, když udělám co největší úspěch. Tady. Nastupujete zde v singlu i v deblu, co vám svědčí víc? Tak to já vůbec nějak neřeším, single i double hraju a myslím, že double taky nehrou celkem špatně, takže jsem ráda, že se můžu zahrát oboje.